Třeba 4 závody po sobě pojebal. Hezky. Zvítám vás tady u dalšího videa dneska, tady máme Singapur a jsem tady s Minuskem, Tomíkuskem, Tomášuskem, Jarduskem, Tomášuvcem, Mefifuvcem a nevím, jestli jsem řekl všechny. A smrývaj, co ještě tady je. Minus to si neviděl to na začátku, jo? Mm-hmm, bohužel jsem to viděl. Že to nebude na vecky, kámo, ten závod. Je to na vetkách, celý. Kámo, to je rychlá trať, ježi, nemůžeme to reštartovat. Ne. Lebo už čtvrtý závod prší reálně. To je jedno. Kámo, Minus, včera malo pršať. Minus, ty ani nevíš, kámo, že včera pršelo a už kámo říká, že prší. Že toto je 4 závod po sobě, kámo. Včera malo pršať, bylo nešťastě, že nepršalo. A pršelo, pršelo. No dokonce. Pršelo posledních 5 kol, kámo. No tak pršalo teraz posledné 4 tratě. A na vonom, kde jsme to boli? Na jednej trati nemuselo, keby ste to nereštartovali. Hej, Mefi, tak dneska to vyhrá, ten Mefi tam týdne teraz by ste to mohli vymeť. Singer. Přijde Mefi, dobře. Včera Mefi jsem nevěděl tak 20 let. Já neslyšel jsem. Oni pořád streamujou, ty vole. Já vím. A ty tam pořád jsi. Jo. Ne, Jero, ty se neměl zeptat, ty tam pořád seš. Ty se měl zeptat, ty tam pořád sereš. Jako jo, no. Kamu, ale jsem měl omen zapnout ten mikrofon, kámo. Víš co ještě, kámo. Podle mě to šlo slyšet, akorát jsou tak hluchý, že to neslyšeli. Ne, to pojem to cítili až kámo do toho. Dobře, ano. To je jeho domů. Tomáš ale krásně otevírá pusu, ti řeknu. To se ti budou vlastně okay. Bude hodit. Sugar, dead baby. Sugar Tomík? Ta prezentáčku jsem projel jako God. Jako Karel. Karel God? Karel God? No, takže do hrobu. R.I.P. no. Tak ty si ho znásilnil jeho pomátku. Anani se nyní. Tak jenom. Takže bych měl lepší čas? Kone, jako se katnul, kámo. Já mi načíš savey, kámo. Ne. Já jsem úplně katnul, kámo, na to nejsem vůbec pyšnej, kámo. To ne. To se povedlo. Ty jsi strašný žrát. Kurňa, protože to tak seká, kámo, občas. Dobrý, jdu zapnout Richard, mojď? Už zase, kámo, prý. Anany jsou. Anany jsou? Alany jsou. Oh, co kdo? Ale my jsou. Ty se z toho nebal, Tomáši. Tomáš to udělal, tak slova. Si... Tomáš to vůbec nebal udělat. To sedí. Halo, Tomášku, už tě volaj. Kámo, chvilka potrvá. To asi nestihnu, kámo, 2:11. Slavkové Petrola. No. Slavkové Petrola. Ne, mě tam podkouzlo. To nestíhám, kámo, jak dement. Jedu jak nám. Do pytle, já jsem měl tolik... Dobře, no ne. Kámo, já jsem byl v plusu 300, kámo, ne, v plusu 400. A... Já jsem se roztočil, kámo. Čau te lidi, do prdele. Čau ke bejky. Minus, ty jsi kretén, kámo. Ty jsi se dotkol steny. Ono to spraví, veď právě preto. Dobej, ticho. A mě to nevrátilo.
to fuck, kam je to zatočilo. Druhý, jeď, ne. Kamen, co zase dělo start, tak jo. Kamen, co děláte? Děkujeme, Minošku! Čuj, Ivzas, to je nic. Kamen, restart, mě rozkoušte. Kamen, mě to tam já. Sorry. Dobrý, jdeš pohodě. Jeď. Minusku. Žádný restart nebude. Tome, jestli ses neroztartoval, kámo, tak to je tvoje chyba, kámo, kvůli tomu to restartovat nebudem. Ne, Minuško, mě rozbil křídlo. Ano, a mě, ale to, že tam Jarda vběhl medzi a zablokoval mi cestu, to nevadí. Já za to nemůžu, Aha, no, okay. Ty vole, sorry. Tomáš je overtake dal. Ženě overtake nebude. Šočíme, co? Tam co děláš, Tomáši? Ne, ty co děláš? Jde přejiště. Zostalo Miniško. Kamu co děláš, Tomáši? Já jedu, krydlo, já tě přejiším. To je ta klasika, víš. Kamu co to je, tak kružíš jak had? Kamu tak ty ty jsi úplně dement, kamu. On to mi je dement, len po každém huka. A já jsem mohl po Jardovi hukat a viděl jsi, že by jsem po něm hukal. Já si začnem od dalšího závodu a všetky mohou to ani... Tomáši, co děláš? Co děláš? Pobáš, že si nebyl všichni křídlo celý. Ty jseš debilka. Ty jseš debil. Nějaký. Já jsem taky... Klipujte. Klipy. Chci klipy. Chci klipy, jak budete mít oba dva 10 sekundovou penalizaci. Stačí mi klipovat jednoho. Tomáš, že jsi fakt debil. To jsi skvěl celý závod. Ale jí do prdala. Ty máš, tyž debil, jsi fakt debil. Ty kokos. Jaro, zničil jsi něco, nebo ne? Ne. Kamo, Tomáši, by si za svou chvilkou volal. Proč mi dali slefty? To jsou dementi. Ferrari. Hezky. Jopi. Ach bože. Na chvíli, to máš takovej debil. Dneska to je závod. Ne, ty jsi na tak... Kamu, ty jim tam blokuješ? Kamu, ráně, proč bys overtakeoval? Já tě nabourám. Proč bys overtakeoval takhle? Proč bys tak overtakeoval? Ach jo, Tomáš. Ty mě taky overtuješ, ale. Overtuješ? Ach jo, kamu. Máš diskvalifikaci, ty vole. Jasně. Máte to někdo klipnutý nebo ne? Já to mám klipnutý, já to mám klipnutý. OK. Já to mám klipnutý, kamo. Kamo, uvidíš, co tam dělá, kamo. Všichni tam, jak tam vidíme to do tunelu. Ale... Já jsem tam začal overtakeovat vnitřkem. Oši, jenom jako... Vím, že Tomík, jo, ale vím, co mi udělal Tomáš už taky párkrát jako v nějakých závodech, takže... Spíš bych se, kamo, týka... Spíš bych byl týka na straně Tomíka. To prošlo včera. Jo, jenže, kamo, Tomáš je Tomáš. Ty nevíš, co dělal Tomáš, kámo. Jo, kámo. Celý závod skočil. Tomáš je vysoký z celého safety car. Vlastně jinak, kdyby měl pánu se rozsekat, tak to napalte někde, ať to není na trati, jo? Ty trosky. Nebo zajít do boxu a dej retry from session. Jo no, kdyby měl pánu se rozsekat. Alebo přesně to rozsekajte v stranu. Jardo, klidni to, tyjo. Jo, kámo, prosím, jdi safety car. Ty vole, Jardo! Čekám na tebe, jeď. Sorry, jsem nechtěl. Kámo, ty jsi ve mě naboroval, takže by to úplně droplo FPS, kámo. Já vím. Sorry, jsem nechtěl. Ale pustil jsem tě, vole. Jo, no. Jako já tebe v Miami. Sedím, že jsem si nic nezničil. Je škoda. Dobrá. Dobře, Tomáši. Prosím tě, sejdi za mnou. Tomáši, do prdele. Kamu, díky tomu, až takhle jsme celý závod. Nemáš snad.
kamarádů. Mefi, bude modrá, jo? Jo, hezky. Vím, more. Oh, já vypadám, já chodím do 9. třídy, ale vypadám jak 11 let a já a i tak slyším a všechno. To vůbec nevadí. Alpin je pomalej, pomoc. Alpin je pomalej, ale přitom je lepší jak McLaren. Je lepší jak McLaren, se kterým Jarda vyhrával závody. A já s tím nejsem schopný vyhrát. Do piče, vole. Yes. Dobře, Honzo. Let's go. Yes. Let's go. Je kamaš, ještě se to udělejte, ne třeba, kámo. Honzo, jedeš podle mě. Yes, kámo. Ty kokos, jsem myslel, že to nestíhám. Kámo, chudák Mefi, my jsme mu ujeli a když je safety car. Ty kokos. A jak se vlastně dostal tak dozadu, když byl za mnou hned? On to no. Roztočil. Já jsem vlastně byl 4x v klidu. Aha. To je minusko. Širem, ale trošku. A Erika se všichni vysekáte. Můžete mít, mám to dát dive bomb. Mňusko, ty vole. Dan se tím vede. Nekecej, já jsem to třeba nevšim. Já taky ne. Tomáš, tak to nebude mi můžit si utrat vedle seba. Tak tam, tak to bude mrda. Já to neskoušej to. To je mrda. Já tak se bojovat, poslední se zpátky. Ty mi to vůbec nezatače, já to vidím. Máš ráně 3 sekundy. Dvě kola za vámi, ty vole. Je 9. kolo. Ty vole. Ne, ne, ne. Jdu Tomáši. Oši, pojď to všestit, nejsou to, aby se to všichni dojeli. Kamo Jardo. A co dělám, co dobujeme? Co děláš, ty demente hloupej? Co děláš ty, vole, ty tady nejako žádný místo a říkáš mi demente, jo? Cože? Byl jsem první. Kolik je bodů za 6. místo? Ty vole. Minusko. 8. Já řekl, Mefi, je nový pravidlo, že za DNF už jsou jenom 3, jo? Pušnou ty jadru, kámo. No tak jako složím se, no. Aha, kámo, stalo se mi to jisté, čo je těbě, Tomáš. No, ty vole. Jadro. Už zase? Jadro, kámo, co děláš, vole? Mefi, ty jezdíš pomaličku a jezdíš... Aha, dobře vy. Ne, dark, hej, kámo. Mefi, ty jezdíš kámo 10 km za hodinu a stejně se kámo rozsekáš. Já tě nechápu, kámo. Já si byla kilo. Tak to je potřebuje nás, prosím Martinu. Oh. Tak projedu na 3 body. Má někdo v plánu pro nový. Tomáš dostal byt? Dobře, Tomáši. Aha, já jsem se... Já jsem se rozsekal u pitu, nebo v pitu, no. Jsi tam netrefil, myslím, Jarda. Dobře to, Mefi se, škoda, že jenom málem. Já jsem neměl kam uhnout, kámo. Nepomohl jsem ti, to jde pro ty nový gumy. Proč mám softy? Rio? Když jsem měl mít mediumy. Dobře no, dobře. GG. Kde mám asi... Jardovi ho nebudu dávat dole. Prvý sekundové se nedávají dole. Ale to máš, má tu. Od 5 sekund se dávají dole. Len 5 sekundové. Tomáš, ty se moc netlač, ty půjdeš do pitu. Shit. Minusko, dobře. Ne, Tomáš, na čo sa sem tlačíš, ideš do pitu? Dobře. Ježiš, Dano, to má rýchle. Dobre, ja už kamo radši...
Ja ho radšej pustím, lebo sa bojím, aby do mňa nenapalil. Tomáš, nenapal pro mňa, prosím. Zúhal ja nie. Že mi tam úplne zavrel. Cože? Tomáš, ty si debil. To je debil. Tendament. On ma úplne rozbil. Jak odletel kus hliny z toho tvýho auta, tak jsem tě čuknul, kámo. Že keď to dojdem, tak čo? Tak dostaneš bonusový body, protože máš zlomanou ruku. A jdeš líp jak Mephy. Co? Já jdem lepší jak Tomáš, kámo, so zlomenou rukou. To jsem posral, kámo, to je ten výjezd. To, ne, to si teda posral, kámo. Ty pičo, ten Dan, mrdá ti. Ne, Jarda, ty si úplně do mě mám. Nazdar! Sorry. Dobře vy, no. Kámo, prostě já jsem to mi mě předjel a já mu musel vrátit pozici, vole, tomu dementovi hloupému. Díka, ten levej. To má jo. To mi mě to vůbec nebrzdí, to je náhoda. Asi to bude muset zabrzdit od těba, kámo. Kámo, kdyby se to pít, jsem pořád první. No. Sorry, nevyšla mi zátačka, sorry, fakt. Co děláš? Nie, kamo, ja bráním sa, čo? Však obráním sa. Dada, diskvalifikuj sa. Jarda, úplne to isté sa stalo práve, však som sa bránil, kamo. Ty som zničený hotové. Áno, nie, kamo, teraz som, ja som to vrátil za Jardu. Jaké křídlo? A ako náhle, kamo, ak mu toto prejde a dostanem ja penalizáciu, tak zajtra, teraz zo včerajška, musí dostať. Instantne. Reálne som išiel normálne a on do mňa napálil na rovinke, kamo. Červený křídlo, celý přední křídlo. Nožké. No dobrý, takže... Dobrý, ale on teďka ujede, že, na těch softkách. A kdyby prostě... Neujde, je za mnou, neujde, kamo. To sa neboj, ty ho skôr sa snaž dobehnúť. Ja nemôžu, že? No, ale on má softky. Pokud ďalší zavodie to, bude školo za mnou. Tak ti spravím waflu, áno, presne tak. Tak spíš vysekám ja, než ty mne. Tak sa na to podívej teďka, Dana, když ješ v pitu. Už bežím. Tak ale stejne máš extrémne hodne času. Po zavodie mu to... Kam ja to nebudu riskovať? Áno, po závode si to pozrie. A ja mu pošlom aj to, čo do mňa zozadu nabúral. Dobrý, tak kolik bys mu dal za to? Když vymiení křídlo a je v pit stopu, tak to máš 30 vteřin. Plus vole, že by jel na hardkách. Finalizaci. Aha, dobre, dí! Jo, karma! Áno. Karma, počkaj, klipnúť, jak to Katla nabúral do mňa, čo ti vece, a on tu hovorí o penalizáciách. Ešte sekundu, len to dojazdíme. Tome, ne, nebudeš ťa pušovať, kámo. To si jenom skúsiš, kámo. Ja si jedu pro to nejrychlejší kolo, ktorý mám, nec. A ještě, abys mě pušoval, kámo, tak to snad... Ty seš dement! To snad nechceš, kámo. Kripl debilní, dobře ti tak. Doufám, že teďka, kámo, dostaneš penalizaci, ani nebudeš vědět, vole, jakou. Kripl hloupej.
Doufám, že už vlastně nezajedeš nikdy. Ty si již ho obíhal, já ho zabrzdil reálně. A on mi to... Demente! Tomík, automaticky třetí, nezajímá mě to, vole. Dement, hloupej. Jarda, pohoda. Máš dost náskok, prvním. Kripl. A on má penalizaci, Jarda. Máš, ale on by mal prepustit Jardovi, lebo ho extrémně zamrzl. Ale já to neviděl, já to nevím. Prostě, já to mám kliplý, nebojte. No super, vole. Nezajímá mě, to jsem druhej prostě a on je třetí. Kamo, Jardo, ale jakože klobouk dole, jak si to doběhl. Jo, fakt hrozně klobouk dolů, kámo. Gratuluju ti k prvnímu místu, Dana. Z dvoch měst si to stěhl reálně, teda z dvoch minut si to stěhl na druhé město. Kámo, tak když je safety car? Já vím, kámo. To, ale Dano, uznaj, že by ne, ale... Dane, já chci vidět. Já chci vidět, jaká bude tvoje reakce, když mi teďka... Kámo... Ne, že by mi... se snažil neblocknout. Trošku bránit. On mi prostě na poslední chvíli mi vyjel před auto, abych to do něho naboural. Úplně stejně jak předtím. Já jsem předtím. Se nechala takovou vnitřní, jakože... Mm, jasný. Brečet, vole, mám mě na loket, vole. Loket dostaneš, no. Vole, do spánku. Ode mě, až je uvidím. Jak je to tvoje nejrychlejší kolo? Já mám nejrychlejší kolo? Aha. 1.42. Čistě jich? Jo. Dobře. A já teď už nemůžu dát, že je nejrychlejší kolo, protože ten dement mi zničil křídlo. Ty to už hodně jazdí, Jarko. Máš 4 sekundy, on je na ten pohoda. Nezajímá mě to, on je prostě třetí. Za to, co mi teďka udělal, kámo, měl by dostat penála dvakrát, vole. Tak jo, že i kdybych jel do boxu, tak vole, bude za mnou. Přemýšlel bych minusově nechal těch 12 bodů za to čtvrté místo. Jo. Chtěl jsem mu dát 15 za to, že to dojede za znamenou rukou, ale dám mu 12, takhle. Jo, tež bych mu dal. Já se ještě podívám, jak se tam rozbil a podle toho rozhodnu. Ach jo. Jestli já po tomto závodu nebudu mít na hlavě, kámo, vystouplou žilku jak, kámo, hovado, tak nevím. Kámo, tolik nervů jsem neměl, ani když jsem byl, kámo, malej. A malka mi nekoupila hračku ve hře. Ta v nějaké obchodě. Počkej, já do ta zatačka, čo byl, jak pro to učo tě rozbíl aj teba, tak on tam koupil tu zatačku, že tam kde rozbíl teba. Tak rozbil aj mě. A tam katol tu zatačku a chytil mi tam koleso a mě to vyrovnalo. Jo. Čak je to na tom videu. Je to tam! Pekne. Jo, tam. Gratulace. Zaslužené, ještě si už o 22 sekund. Did I win? Did I win? Yes! Já vlastně si začal dariť, kámo mi príde. Závod rozbit křídel. Závod nervů. Podle mě to je ten hard rock, čo máš na tých plutvičkách. Kripl hloupej. Kristika rozbila to kam konci. No to ani nemyslí, vole. Ty by si mohla tak posledné kaho. Ještě za Honzíkom. Já se jdu podívat na klipy, kámo. Pozri si. Driver of the day.
Tak ukáž to. Tak počkejte, oši, ještě v klidu, ještě nic neřešte. To bylo co, se... to jak do tebe narazil, oši, jo? Ej, tak teďka, kamo... To druhé. Oši, ej, to druhé. Prosím, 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 teďka ticho. Teďka se ještě dívejte chvilku na tu telku, nebo na ten monitor, nebo co tam máte. A pokochejte se mým... mojí výhrou, prosím. Jo, jo. Jak si tam krásně jdu. Kamo, jiné, že jsem v tom... Tu čepici, co má... Hej, tu čepici, co máš ty, tak mám já. Super. Krása, nádhera. Kamo, jiné, že nádhera. V tom prvním videu jsem si všiml, že jsem dostal collision warning, a jak jsem již vyslal. Potom do mě... Dobrý, takže to, co si tam posílal, minusko, tak za to může ten. To prvé je, že... Ukaž to poslední, já se dívám. Mně se tam potom nedalo zatačet, víš, lebo mě... Ukaž to poslední. Počkej, kámo, toto bude nejlepší klip, pozeraj. Jsi karma, pozeraj na tu karmu, kámo, pušťám ho. To si je, on si to katnul. On to extrémně katnul. Ne, ty si tam do té zdi narazil. Nie, mně se nedalo zatačet. Reálně, on byl opretý o mě a potom dupnul. No, protože ne, ty si, on ti najel na zadní on ti najel na zadní kolo. A, ještě si narazil do zdi. No však ano. A on potom zabrzdil a potom ještě do mě buchol, jak jsem byl už vyburaný. Pozri, tam to je vidno. Najít druhý místo. Najít, kámo, to je dement, ale. Najít. Jo. Idem, hoši, čau tě. Čau. Čus. Počkej, kdo tu zostal, jaký banán? Je to Mefi, čau Mefi. Ty jsi ještě tu? Banana. Dobrý, dámy a pánové, tady máte výsledky, jak to dopadlo. Dalo, dá vědět. Mějte se hezky a zdarec, Jardův sranec. Čau.